modrém rohu Jakub Pfeiffer, roh červený Adrian Klušťák. Ty předzápasy K1 budou vlastně takovým soubojem svěřenců z Hronu Gymu a na druhé straně z Pitbull Gymu. Začíná se hodně zostra. Dva v ortodoxním gardu. Pfeiffer zautočil. Znovu zkouší na hlavu. Se skončila v klinči. Pfeiffer má za sebou 8 zápasů v amatérském boxu a je vidět, že hodně sází na ty ruce. Znovu tam jde kombinací přední, zadní. Ještě jednou. Šel na spodek, ale musí si dávat pozor na koleno od soupeře. Pěkná levá. Adrian. Ještě to zkouší kolenem. Se ale naběhl. Direkt z přední. Klušťák tam je hodně nebezpečný těmi koleny. Krátkou vzdálenost. A znovu. Jde dopředu, vidí silný nátlak svého protivníka. Znovu zkusil koleno, teď z větší vzdálenosti. Ohnal se tam pravým hákem, ale minul. Ještě high kick. Už kick na střed. No, je vidět, že ty kombinace úderu a kopů jsou úspěšné. Zatím Jakub Pfeiffer sází opravdu spíše na ten box. Silná přestřelka v rohu ringu. Pfeiffer tam se snažil jít od provazu kombinací úderů a povedlo se mu dostat se do prostoru. Teď si naběhl na push kick. Je náročné první kolo v obrovském tempu. Poslední sekundy úvodní části tohoto souboje. Ještě se to snaží Adrian Klušťák využít útokem. Stále si tam připravil pozici na to koleno, ale teď už zazněl gong, který ukončil opravdu velmi akční první kolo. Druhé kolo před námi. Opět začíná hodně zostrá, teď se to snaží urvat Jakub Pfeiffer hned od začátku právě těmi boxerskými kombinacemi. Opět Adrian Klušťák sází na kolena. Adrian Klušťák má bilanci 7 výher a 4 porážky ze 7 výher, 6 knockoutů, tak je vidět, že ve svých pažích má pořádnou ránu. V případě samozřejmě nohou. Pokračujeme. Tam chtěl naskočit Adrian Klušťák na to koleno, ale Pfeiffer byl rychlý se svou kombinací. Pěkný kop. A další koleno, tentokrát z levé nohy. Úder pod pás. Ale pokračujeme hned dál. Pfeiffer se omluvil. Zkusil na střed. Adrian Klušťák je dobře zakrytý, dobře zatím pokrývá ty útoky soupeře. Teď se tam dostal Jakub Pfeiffer nataženým úderem.
si dovolil Jakub Pfeiffer dát ruce dolů a naštěstí Adrian Kulišťák pro něj naštěstí samozřejmě nedosáhl těmi údery. Tam byl ale pravý hák, dobře trefený ještě levé koleno. Další úspěšná akce Adriana Kulišťáka, který stále jde dopředu. Se snaží vstřícně. Tak, pěkný kop. Ale vyprovokoval soupeře k dobré kombinaci úderů. Je to trochu souboj stylů, opravdu tam vidíme od Jakuba Pfeiffera téměř čistý box. Z neutrálních rohů budeme pokračovat. A pokračujeme útokem Jakuba Pfeiffera. Teď tam dostal trochu Adriana Kulišťáka do problému, ale už přišel gong, který ukončil druhé kolo. Dnes v Common Eventu souboj o titul WAKO Pro v těžké váze. A opět se Jakub Pfeiffer rozeběhl jak ze startovních bloků na začátek třetího kola. Poslední 3minutovka před námi. Tempo zatím neklesá teď, ale dobrý zásah pravým úderem od Adriana Kulišťáka. Lékařem. A budeme pokračovat. Jakub Pfeiffer znovu rychle zaútočil. Znovu zkusil kombinaci. No. A dobré trefy z té pravačky, i když tam je samozřejmě znát ta únava po předchozích kolech, tak stále produkuje velmi silné údery. Možná ta únava i trochu uvolnila, tak má slušnou dynamiku, navíc tam dává dobře celé tělo do těch úderů. A nicméně Adrian Kulišťák stále tlačí dopředu, zkouší ta kolena a jsou hodně nebezpečné. Je to samozřejmě velká čest tady zahajovat, i když na prelimu tento gala večer v Lucerně, který už 15. pořadí. Takže poslední minuta souboje. Atmosféra je tady opravdu vynikající v Lucerně. Musím říct, že na úplně první předzápas naprosto fantastická. Útok Jakuba Pfeiffera. Další. No, ještě to Jakub zkouší. Pěkný pravý hák, no a vypadalo to chvíli, že tam Jakub trochu motal na nohou a znovu si tam naběhl na pravačku Adriana Kulišťáka.
Poslední kolo nabídlo opravdu solidní trefy, je dobojováno. Bude se rozhodovat na body. Takže dámy a pánové, já už mám výsledek. A výsledek je 2-1 na body, roh červený, Adrián Kulišťák.